Tak vážení přátelé, milí hosté, já vás tady srdečně vítám jménem nakladatelství Vyšehrad. Vítám vás na prezentaci knihy Barbary Kutnové Kalergy Doma je všude, kterou vidíte tady. Velice vítám autorku této knihy Barbaru Kutnové Kalergy, která zavítala do Prahy speciálně kvůli této prezentaci. Srdečně vítám Adélu Langhammerovou, překladatelku knihy, a pomáhat s překladem a tlumočením nám bude kolega Jan Klofáč. Tak vítejte srdečně. Doma je všude. Kniha, vzpomínková kniha, která vyšla v Rakousku v roce 2013 a my jsme ji objevili, respektive objevila ji pro nás právě překladatelka Adéla Langhammerová, ještě než byla naší překladatelkou, překladu se ujala poté, a já bych ji nejdřív poprosila, aby nám řekla, jak se k ní ta kniha dostala, jak k ní připutovala. A co jí na ní tak zaujalo, že poslala do nakladatelství Vyšehrad návrh na vydání v češtině. Dobrý večer. Bych třeba říkala, že jsem opravdu moc ráda, že jste dorazila do Prahy a že máme tu možnost tady takhle společně tu knížku pokřtít. Já jsem žila několik let v Rakousku a tu knížku mi poprvé dal jeden můj velmi dobrý kamarád, který má takové typické rakouské jméno, jmenuje se Filip Kládek. A říkal, tohle si přečti, to si myslím, že pro tebe bude zajímavý a bude se ti to líbit. A já si musím přiznat, že do té doby jsem nevěděla, kdo paní Barbara je, ale ta knížka se mi líbila hrozně moc a už asi od třetí kapitoly jsem pořád měla ten intenzivní pocit, že je hrozně nutný, aby ta knížka vyšla i v češtině. A když jsem zjistila, že ta knížka v češtině ještě nevyšla, tak jsem oslovila nakladatelství Vyšehrad a byla jsem velmi ráda, že se nám po nějaké době podařilo tu knížku vydat. Takže důvody, proč jsme chtěli, aby ta knížka byla, jsou asi zřejmé, protože paní Barbara Kutnové Kalergy jednak rodila Pražačka, prožila tady vlastně tu předválečnou část svého života, ale do naší země se mnoho let vracela vlastně i jako novinářka, jako reportérka ORF, jestli to říkám správně. A prostě byla vlastně u řady zásadních událostí v regionu, ať už je to vznik hnutí Solidarita nebo utváření vlastně Solidarity v Polsku, ať to byla návštěva Jana Pavla II., ať to byl rok 1968, ať to byl rok 1989. Ona kromě toho v té knize úžasně mapuje i takovou historii zmizelých míst právě v Evropě, ty židovské štetly, takové ty stará spisovatelská hnízda na Bukovině, poválečnou Jugoslávii. Takže mně to přišlo strašně důležité vlastně jako pohled, který nám tady chybí. A já bych se paní Barbary teďka ráda zeptala, jak ona tu knížku psala, jak vlastně dlouho jste to připravovala, protože vlastně první část je životopisná, mluvíte hodně o své rodině, o svém dětství, potom mluvíte vlastně o válečné zkušenosti, odsunu, nových počátcích v Rakousku, o studiích, ale potom jsou tam takové ty krásné reportážní kapitoly, cestování, prostě něco, co mám pocit, že dneska mizí takový pocit sounáležitosti, tak vám se chci zeptat, jak jste to vnímala vy. No vlastně to byl nápad nakladatelství. Já bych to od sebe, mám tady tlumáře, tak když něco nedovedu říct, tak pan Klovčák vypomáhá. Dobře. Tak můj nápad to nebyl, ale nakladatelství to chtěli. Ale mně se zdá zajímavý, že to zrovna teď vyšlo v Čechách. Knižka je 6 let stará. Nikdo to nechtěl. Žádný český nakladatel to nechtěl. Najednou to chtěli 3. Tak vy jste byli první, tak jste to dostali. A mně se zdá, je to mezi jinými taky od, vy říkáte odsuň, my říkáme vyhnaní Němců. Tak já jsem jedna z těch
kteří tady bydlili a potom jste nás vyhodili. Tak mně se zdá zajímavý, že se o tom moc, myslím, nemluvilo a že teď generace, jak se jmenujete v prvním, Adela, jako Adela, že je to, že jste myslela, že je to zajímavý. Tak u nás já to nechci zrovnat s tím, co jsme my povedli s Židům, ale bylo to trošku paralelní, že po válce se o tom u nás vůbec nemluvilo a najednou ne druhá, ale třetí generace najednou chtěli vědět, co se vlastně, co se stalo a kdo byli ty lidi, kteří tady bydleli a už tady nejsou. Tak já se těším a myslím, že je to docela zajímavé, že to teď vyšlo tady a že jste to dělali vy. Jak jsem říkala, těch aspektů, proč nás ta kniha zaujala, je více. Tady to je samozřejmě ten důležitý pohled. Z druhé strany mě se právě hrozně zaujalo i líčení Prahy válečné. Samozřejmě od sonu člověk ví leco z druhé strany, ale těch vzpomínek vlastně lidí, kteří to zažili, třeba Jiří Padevět, že ve svých knihách velice mapuje takzvaná ta krvavá léta, prostě poválečná. Věnují se tomu i mnozí autoři, kteří zkoumají právě takovou tu destrukci různých těch společenských systémů právě v době, kdy ta vláda centrální je slabší a dějou se právě zvěrstva tohohle typu. Ale blíží se výročí listopadu 1989, takže samozřejmě pro nás je teďka strašně přínosná i historie, kterou vy zachycujete z druhé strany právě z období listopadu. Já bych poprosila teďka Adélu, jestli by přečetla právě ukázku z jedné ze závěrečných kapitol, kde paní Barbara mluví právě o tom, o těch listopadových událostech. Ukázka je právě z kapitoly, kdy paní Barbara píše o tom, jak pokrývala vlastně pro televizi ORF vůbec události v Evropě v roce 1989, pár berlínské zdi a také samotovou revoluci. Jednoho dne cestou na tiskovou konferenci uslyším v rádiu naprosto neuvěřitelnou zprávu. Ústřední výbor komunistické strany Československa hromadně odstoupil. Oni to prostě vzdali. Všechno zahodili. Ještě před pár dny všemocná a obávaná státostrana je pryč. Se zatajeným dechem přicházím do divadla a sedám si do hlediště ke kolegům. Na jevišti se objeví Havel a spol. Očividně ještě netuší, co se stalo. Bojuju sama se sebou. Mám stát a zakřičet, vyhráli jste, tak to konečně pochopte. Jste vítězové a to na celé čáře. Ale neodvážím se. Však oni se to včas dozvědí, pomyslím si. A opravdu. Co se stane v zápětí, zastíní všechna divadelní dramata. Na jeviště vběhne dívka. Volá. Ústřední výbor odstoupil. Na okamžik je v sále úplné ticho. S tak obrovským úspěchem nikdo nepočítal. Musím tu zprávu nejdřív vstřebat. Neznamená to nic jiného, než že tato hrstka disidentů bez jakékoliv politické zkušenosti, ti lidé tady na jevišti teď vládnou této zemi. Co v Polsku trvalo roky a v Maďarsku měsíce, se tady podařilo v řádu týdnu. Dlouhá pauza. Pak vstane Václav Havel najednou zvážnělý a zvolá. Ač je svobodné Československo. Je to signál k bezprecedentnímu výbuchu nadšení. Málem to zboří sál. Někdo donese šampaňské. Všichni se objímají, i my novináři. Všichni teď volají. Ač je svobodné Československo. Když mi později někdo občas položí otázku, jaká událost byla ve vaší novinářské kariéře nejzásadnější, nemusím dlouho přemýšlet. Byla to tisková konference v Laterně Magice, ze které se stala oslava a i nezúčastněným dala pocítit, co znamená svoboda a štěstí. Tak chtěla byste k tomu něco asi říct, doplnit? No, pro nás bylo něco zvláštního to, že jsme informovali nejenom naše diváci a jako čtenáři u nás doma, ale taky lidi v Československu. Na jihu, v Brnu, v Budějovicích, lidi
sledovali URF, protože Česká televize o tom na začátku nic neukázala. Václavák byl plný lidí a v České televizi byl nic. Tak na jihu lidi sledovali ORF a když mě potom pozvali do Brna, jsem byla velice překvapená, že lidi mě všichni zdáli. Dobrý den, my se známe, poněvadž sledovali ORF, tak to se nestane často, že jako cizí korespondent informováš lidi tady v vlastní country. Zemi. V té knize právě líčíte zase jednu velmi frustrující událost, a to, když jste natáčeli právě v Berlíně události při pádu berlínské zdi. Můžete to připomenout? To byl taky velký moment, samozřejmě, ale pro mě to byla velká niederlage. Porážka. Velká porážka, poněvadž taky tu první zprávu, že jako zeď bude otevřena, že jak říkali, hranice je otevřena, jsme slyšeli v autě, v radio, a já jsem jako kameratým byl tam, já jsem řekla, no to přece znamená, že zeď je otevřena. A kolegy říkali, no seš, snaž blbneš, to, podívejme se. A jeli jsme jako na checkpoint Charlie, ne, někdo na most přes Spree, a jako Berlínáci se tam taky podívali, a Grenzbeamten. Pohraniční policie, nevěděli, co dělat. A lidi vlastně procházeli do Westberlin. A my jsme měli, kameraman si našel dívku mladou, ta byla s námi a byla úplně bez sebe, poněvadž Westberlin pro něj bylo jako měsíc. Narodila se po postavení zvěti. No tak my jsme natáčeli, měli jsme dobrý rozhovory, krásný materiál, a poslali jsme do Vídně. Samozřejmě byl v ZDF, v televizní stanice byl průser a stovky novinářů. Tak nějak to ztratili a nikdo se ten materiál si do Vídně nedostal. No tak já jsem si myslela, že nás budou chválit, jak máme krásný reportáži, a nic. No tak jsem zavolala, co se děje, no nic jsme nedostali. No tak jsem seděla na silnici a brečela jsem, poněvadž to bylo opravdu pro nás tragédie. No teď je to. Ale je to něco je zajímavé, poněvadž ty obrazy, které jsme potom viděli v televizi, to byly lidi, kteří tancovali na zeď a šampanský a halo. A ty první momenty byly jiný, tak lidi byli jako v jim traum, jako ve snu. Byla klid, lidi si to vůbec nemohli představit, že něco takového je možné. Potom jako přišla velká euforie, ale ty první momenty byly něco zvláštního, a to jsme ztratili, no a tak to bylo pro nás porážka. Já ještě než nabídnu možnost zeptat se vás, tak bych se paní Kudnhové-Kalarky zeptala, jak vlastně vidíte tu realitu dnešní, protože máte obrovskou zkušenost pracovní, životní. A jak vidíte vlastně s odstupem těch 30 let ty události, nebo vlastně to, co se dělo v té době mezi tím?
Ne, já myslím, že jako rok od 89 byl takový zvláštní moment, který se nastane snad každý století jednou. Taková atmosféra nemůže zdržet, tak asi pro vás je to teď úplně jiný. A když se podíváte na to, co se děje u nás a v celé Evropě, tak myslím, že vidíme, že ta euforie za Evropu, za demokracie, ten pocit, který jsme všichni měli, že demokracie je tady navždy, to nejsme si tak jistí. Nějaký Američan napsal knížku How Democracies Die. Demokracie můžou taky vzniknout. Není to samozřejmě, že to tak vždycky bude být. Tak myslím, že musíme s tím počítat, že všechno je možné. Nikdo by si něco jako holokaust nebo nacismu nemohl představit a přesto se to stalo. Tak myslím, že nacionalismus, který jsme mysleli, že je víceméně mrtvý, není mrtvý vůbec, ale žije a že jako všechno se může stát, i to dobrý, i to špatný a je to asi dobrý dávat pozor. Ještě se mi v té knize velice líbí, jak vy jste se vlastně v Rakousku v rámci takových těch politických kampaní, které se opíraly o vlastně vzbuzování nenávisti vůči cizincům s lidmi vlastně kolem Caritas, jestli se nemýlím, ve které jste kdysi působila, jak jste se snažili prostě vrátit veřejné mínění vlastně takovou jako anti-migrační kampaní. Můžete se k tomu vrátit, jaká je třeba situace v Rakousku dnes, jestli tadyhle ty nálady trošku polevily, nebo je třeba pořád být ve střehu? No, my jsme teď měli volby a ta strana, která je nejvíc proti refugees, uprchlíky a proti cizincům, ztratila hlasy, ale stejně ta vlna proti uprchlíkům, proti cizincům v celé Evropě a taky u nás ještě je. Já jsem 10 let učila němčinu cizincům a musím říct, jsou to hlavně muslimi, mladí kluci z arabských zemích a ani jednou přes 10 let jsem neměla žádný negativní zážitek. Žádný byly to vlastně všichni sympatický, pořádní lidi a samozřejmě problémy jsou s cizincům, s islamismu, s cizí kultuře, to všechno existuje, ale děláme si mnohem víc problémy, kteří jsou a je vidět všude u nás, a taky třeba v Maďarsku, že anti-náladu proti cizincům je nejhorší tam, kde žádní cizinci nejsou. Ha? V Maďarsku nemají vůbec uprchlíci a strašně se jich bojí. A tam, kde lidi ty uprchlíci znají, je to mnohem, mnohem lepší. Tak Vídeň vždycky byla
Praha taky, ale ne tak moc jako Vídeň, byl to město, že kde se shromažďovali lidi z celé monarchie. Vždycky lidi byli proti a vždycky se to nějak udařilo. Tak doufám, že to taky bude, se taky bude takhle znát, ale dneska máme v celé Evropě samozřejmě velký problémy s migrace. Problémy, které existují, ale taky problémy, které nejsou. Já bych poprosila Adélu, protože ona říkala, že žila dlouho v Rakousku a prozradím na ní, že teďka žije už nějaký čas v Londýně. Můžete ještě třeba to okomentovat nějak ze svého hlediska právě tadyhle tu zkušenost životní? No tak určitě vzhledem k tomu, že jsem v Rakousku žila dlouho, tak i to byl jeden z důvodů, proč mě ta kniha tak oslovila, protože ta zkušenost a vlastně s tím způsobem ta blízkost těch našich kultur, kterou jsem třeba zaznamenala a kterou asi i vy tam zaznamenáváte v té knižce, tak ta je tam pojednaná velmi zajímavě. Samozřejmě i v Británii je teď momentálně to téma migrace i téma vlastně evropanství hodně aktuální, ale mně se právě na té knižce líbilo moc, že ta zkušenost toho našeho regionu středoevropského je taková hodně specifická. A i právě to, že si myslím, že my si často stěžujeme, že západoevropané trošku vidí tu Evropu, jako kdyby končila ve Vídni, tak si myslím, že ale my taky často zapomínáme zase, že ta Evropa nekončí třeba Slovenskem a Maďarskem. Že i třeba ty kapitoly o Ukrajině, bývalé Jugoslávii, že i pro nás jsou velice aktuální. Dobře, tak já nabízím teďka možnost vám, jestli se někdo chce něco zeptat, nebo tady vzadu. Je, nepadejte, to by mě mrzelo. Už tady slečna přišla s mikrofonem. už slečna byla rychlejší. Dobrý den, týdeník Občanské právo, Top News. Chci se zeptat, paní Kalergi, myslíte si skutečně, že ten projekt, řekněme, Evropy od Lisabonu po, nechci říct, Vladivostok, ale možná i dál, že se vydaří a že můžeme tomu držet palce, že se to sjednotí, ta Eurázie, i řekněme s těmi uprchlíky, který obohatí tu západní Evropu, která je bohužel pomalu na umření. Že jo? Proto tady vítáme naše bratry z Afriky. Děkuji. Teď mám zmatek, paní Vač. On mi to řekl německy a vy jste to řekl česky. Ani jednoho, ani druhého jsem pořádně pochopil. Ještě jedno. Česky nebo německy? Ne, Deutsch. Ob Sie glauben, dass das wirklich klappt mit diesem ganz großen Europa von Lissabon bis nach Ostsee, also ein einheitliches Europa, auch mit den Flüchtlingen, die jetzt neu dazu gekommen sind. Ja. To snad pan zahraniční ministr o tom ví víc než já. Já myslím, že teď máme takovou dobu, že kde jako evropská euforie moc velká není. Ale to snad Karel Schwarzenberg může nám vysvětlit líp. Tak nabízím další možnost dotazu, už nebudu tam k vám běhat, aby se zase nespůsobila jakou katastrofu. Tamhle je otázka, jestli bych mohla poprosit většinu.
Dobrý den, Barbaro, Robert Barták, Březnický zámek. Aha, a pane Barták. Dobrý den, ale mě by zajímala jedna taková věc, kterou jsem se dočetl, nebo požádal bych vás o vysvětlení, které jsem se dočetl ve vašich vzpomínkách, které s vámi sepsal pan Václav Votýpka v té knize Paradoxy české šlechty. Vy jste tam, když jste spolu hovořili, tak tam bylo napsáno, že když v Rakousku asi před těmi 15 lety, nebo kdy vrcholila kampaň proti stavbě české jaderné elektrárny Temelín, tak vy jste byla jednou z těch 38, myslím, rakouských osobností, které jako kritizovali tu kampaň svobodných tenkrát hlavně, kteří kritizovali tu výstavbu té naší elektrárny. A vlastně jsem se chtěl zeptat, co vás tomu vedlo, co vedlo k vašemu postoji, že jste vlastně se vyslovila tolerantněji k tomu společnému soužití a i k projektu, který je třeba pro Rakušany více kontroverzní, výstavba jaderných elektráren, a vy jste se postavila jakoby na českou stranu. No já jsem vlastně pro tu elektrárnu moc nebyla, ale mně se ta kampaně nelíbila, poněvadž to byly pozici proti atomovou elektriku, ale taky proti Česům. A to se mi, já mám Češi ráda, tak se mi to nelíbilo. Ale to neznamená, že jsem fanda jako atomový elektriku. My jsme moc rádi, že nás máte ráda, ale vy jste taky Češka, nebo aspoň vás tak vnímáme, ale ta vaše kniha se jmenuje Doma je všude, zu Hause ist überall, protože vlastně to vyplývá z vaší zkušenosti. Vy jste se sem vlastně chtěla vrátit, nebo aspoň jste s tou myšlenkou koketovala po revoluci. Jste vlastně tady vybudovala místní redakci ORF. Můžete na to vzpomenout? No, my jsme tady měli... Tady je Pavel Kukleta, který byl naším producerem a my jsme tady zažili jako velice zajímavou a dobrou dobu, byly to leta Havlovy. A já jsem si myslela, že snad si tady vemu nějaký malý byt nebo něco takového, ale jsem k tomu přišla, že to nejde, že vlastně, když sem přijdu, jsem návštěvník a nic jiného, tak historie je tak, jak je, a teď už sem vlastně nepatřím, tak to vlastně je. Tak jestli bych mohla ještě poprosit Adélu, ona vybrala na začátku, když jsme si povídali, ještě jednu ukázku vlastně z úplného úvodu té knížky, protože na té knížce mě se hrozně moc líbí i to, jak vy píšete o Praze, jak jste ji znala, když jste byla malá, jak jste poznávala všechny ty čtvrti uličky, pořád jste někde courala a myslím, že znáte Prahu pořád líp než lec, který Pražák. Jarní den začátkem 60. let. Jsem zpátky ve své rodné Praze, poprvé od okamžiku, kdy odtud moje rodiče a nás děti 8. května 1945 vyhnali. Mám z té návštěvy trochu tísnivý pocit. Měla bych se těšit nebo se bát? Procházím se ulicemi starého města. Vypadá to tu smutně a šedivě. Na mnoha domech jsou nad chodníkem provizorní dřevěné střížky, které mají zabránit tomu, aby odlupující se omítka padala kolem jdoucím na hlavu. Ve výlohách nic, co by si chtěl člověk koupit. Reálný socialismus. Dokážu se tu vůbec zorientovat? Jsem v tohle městě ještě doma, nebo jsem cizinec? Zkouším oboje a hraju si jen sama pro sebe, střídavě na domácího a na cizince. Předstírám, že jsem stejně jako kdysi na cestě do školy a cílevědomě kráčím důvěrně známými uličkami. Pak jsem zase cizinec. Nikdy jsem tu nebyla, na všechno se dívám nezaujatýma očima. Nábřeží Vltavy, Václavské náměstí, Karlův most. Ve městě ještě nejsou žádní turisté, ještě není všechno krásně naleštěné pro mezinárodní publikum. V parcích ale kvete šeřík, přesně jako tehdy.
Co teď cítíš? Ptám se sama sebe, když stojím na mostě a dívám se dolů do vody. Žádná odpověď mě ovšem nenapadá. Vlastně necítím vůbec nic. Tady jsem se narodila a vyrostla. Tohle město se milovala. No a teď žiju jinde. Až nahoře na Hradčanech se mě najednou zmocní ten jedinečný pražský pocit, který znám z dětství. Stojím na rampě Pražského hradu a dívám se na panorama města pode mnou, na ty spousty kostelních věží, na mosty, na řeku, která se vine mezi řadami domů. Tady jsem před mnoha lety poprvé zažila ten pocit štěstí, který dokáže vyvolat krása. Moje krásné, překrásné město. Já se ještě zeptám, když slyšíte vlastně slova své knihy v češtině, jak to na vás působí, protože vy tam často nebo několikrát se zmiňujete, že čeština pro vás vždycky byla taková srandovní řeč. Jaké to je slyšet vlastně Adelin překlad? No jo, všichni Adelu, všichni, skoro všichni německý jméno jsou špatně psaní, tak... To by neškodilo, kdyby se o tě někdo ještě přečetl. Ale jinak je to samozřejmě hezký a zajímavý, když se to člověk to čte v češtině, když to zase slyší. A jako čeština pro nás děti bylo vždycky něco zvláštního a milého a trošku funny, trošku komicko. Tak jako Češi a Němci k jazyku mají zvláštní pocit. Tak čeština je něco zvláštního pro Rakušani, poněvadž jako Vídeň je plno Čech. Když se podíváte do telefonní seznam, jsou tam sami Svobody a Havlíčky a Holečky. Je to vlastně, Vídeň byla největší český město po Prahy. A to ještě cítí trošku. Takže já nabízím další možnost zeptat se. Máte někdo otázky, než pozveme naše kmotry? Prosím tady. Tadyhle prosím, jestli byste dali. Jmenuji Petr Bětčák, já bych se vás chtěl zeptat, kterou z takových událostí nebo dějných obratů, při kterých jste byla jako novinářka, je pro vás nejdůležitější, anebo co jste při tom prožila? Děkuju. Já samozřejmě ten rok 89 byl něco zvláštního pro mnoho země. Já jsem to zažil v Maďarsku, v východní Německu, v Polsku a tady v Čechách. A Bratislava. A Bratislava, ano, samozřejmě, no to ano. A bylo to všude, bylo to trošku stejně a trošku jinak. Každá revoluce má svoje atmosféra. A snad to tady bylo nejhezčí, Poláci jsou takový hrdiny. A to bylo taky velice dojemné, to se mi moc líbilo. Já jsem byla v Gdaňsku, Solidárno, všechno to. A tady to bylo jinak. Bylo to nějak milejší a humor v tom byl. To je něco zvláštního tady. Jako na Václavok byly hodně žerty a hodně se lidi smáli. Tak to bylo jinak v jiné země. Mně se to tady líbilo nejvíc, musím říct. Ale bylo to všude zajímavý a krásný. Děkuju. Tak další otázka. D-
Děkuji. Dobrý večer. Já jsem Jakub Groškovský. Já bych se vás chtěl zeptat, kde podle vás začíná a kde končí střední Evropa. Když tady na obalce je napsáno dějiny střední Evropy. Děkuji. Co je tady napsáno? Dějiny střední Evropy ve vzpomínkách slavné novinářky. No já, střední Evropa. No já. To mi to má pomůžete. Československo, Rakousko, Německo, Polsko, Maďarsko, Balkán, o tom se diskutuje a já myslím, že jako bývalý Jugoslávie k tomu patří. Ukrajina, to je taky taková otázka, lidi říkají, jedni říkají, že jo, jiní ne, tak vlastně to, co bývalo Galicien, Kronland Galicien, to už neexistuje, to je napůl polský, napůl ukrajinský, tak tam snad je nějaká hranice. Ale je to zvláštní kus Evropy, myslím. A existuje krásná literatura, která je zvláštní pro střední Evropy. Tak myslím, stojí za to se s tím beschäftigen, se s tím zabývat jako něco zvláštního. Není to West Europa, není to Ost Europa, něco dazwischen. No, my když jsme si dneska volali s paní Šiklovou, tak ona říkala, doufám, že dojde řeč na to, co je střední Evropa, tak chcete k tomu něco říct. Promiňte, já jsem teďka neposlouchala, já jsem děkovala paní Karlu. Ne, já jsem říkala, že jsme dneska společně volali a vy jste se mě zmínila, že doufáte, že přijde řeč na to, co je střední Evropa. No to je pravda, já jsem ráda, že jsi na to dostala řeč, na co jiného by se měla dostat. Střední Evropa. To je stará myšlenka a já si vzpomínám, jak kdysi v roce 68, ještě na filozofické fakultě, s tím začali studenti, promiňte, já se budu obracet k vám, promiňeš, pardon. No a tak, jako se pamatuju, a tehdy samozřejmě pak je vyslýchali Fízlové. A to byla Federace středoevropských národů. Tehdy to byla taková ta myšlenka, že tady je USA, tady je Sovětský svaz a tak dále. Ale s touto myšlenkou svého času přišel, ne nějaký Brusel, houby, ale přišel teda, dědiček to byl tvůj, Barbaro, no Kudinovek alergi 1923. Proto vždycky posílám v slušné společnosti lidi do háje, jinak i tedy hůře, když někdo říká, to si vymyslel včera Brusel. Není to pravda. Tady dědeček Barbary Kužnohové Kalergy o tom mluvil s Tomášem Garikem Masarykem. Tak to bylo? Prastric. Tak to byl Prastric. No to už je půl. V každém případě 1923 to bylo. To je, myslím, asi důležité sdělit. No a druhá věc je, že, tak my jsme s Barbarou skoro tak stejně starý, že celý život mě někdo říkal, teda i taky rodiče nebo se tak předpokládali, že samozřejmě buď zničí všechno druhá světová válka, nebo zase další atomová válka a tak dále, pak zase bolševici, mezi tím zase někdo jiný, to už je úplně fuk. A tak mě prostě trochu štve, když teďka se objevují lidi, kteří vidí jen a jen tedy tu střední Evropu a tu Evropu skepticky. Má bezesporu jinakší postavení a bude mít jiný postavení. Ale to před napoleonskými válkami taky měl. Takže další možnost zeptat se, na co chcete, co vás zajímá. Dobrý večer, guten Abend. Já se jmenuji Hayato Josef Okamura a my máme, paní Barboro, něco společného. Víte co, vy máte japonské předky a já taky. No a máme ještě víc společného, protože moje manželka prožila půl života v Rakousku
A chtěl jsem vám říct, že v naší rodině jsme už asi před těmi 5-6 lety s obrovským zájmem četli vaši knihu v německém originále. Opravdu s takovým živým zájmem. A chceme vám moc poděkovat. Tu knihu četla moje žena, naše děti, protože my jsme dvojjazyční, s češtinou a s němčinou. Děti se narodily ve Vídni. A ta kniha koluje i mezi žáky mé manželky, která vyučuje individuálně němčinu, a s živým zájmem tu knihu četlo mnoho lidí. A tak jsme moc rádi, že teď vychází v češtině, a věříme, že ta kniha bude mít úspěch. Děkujeme vám za váš životní příběh, za vaši lásku k Evropě, ke střední Evropě a i k české zemi, a hrozně si toho vážíme, že se s vámi tady můžeme dneska v tom sále takhle naživo setkat. Moc vám děkuji za celou rodinu. Děkuji moc. Asi je to taky dobrá zpráva pro vás, že lidi to kupují. My jsme samozřejmě moc rádi a musím ještě zmínit, že knížka vychází v češtině s podporou rakouského kancelářství, takže děkujeme moc za podporu od rakouské strany. A když už tady padla tadyhle ta otázka o vašich japonských kořenech, tak chcete vzpomenout na svou babičku Micu, o které vlastně v češtině vyšla kniha. V zámku v Horšovském Týně má takovou malou expozici, kde sice pán pouští nějaký nahraný pásek z rádia, ale jsou tam nicméně velice krásné podobizny rodinné, které nechal pořídit, pokud vím, váš strýček. Takové ty zvláštní portréty zasazené do takových fantastických obrazů. Já jsem tu babičku neznala, ale taky to neměla lehký se integrovat, jak se teď říká, v Evropě, tak asi ty problémy existovaly vždycky. A já je to trošku smutný, že to bylo v Poběžovicích, v pohraničí. To je samozřejmě regiona, která je docela zanedbalá, ale mně se moc líbilo, že mladí lidi jako místní si s tím zabývali, a tu troska toho zámka, že to zase dali do pořádku a že tady zase nějak vznikne nový život. Tak to se mi líbilo, když se tam podívala. Děkuju. Tak další dotaz? Už dost. Ještě tamhle poslední. Já jsem taky Rakušánko, šije tady od roku 1991. Já jsem četla sem vaši knížku v němčině, ale dneska jsem tady, protože můj syn už se narodil tady v Praze a pro něho jsem to koupila v češtině. Děkuji. Taky, protože dneska vlastně tu knížku křtíme, ale my nekřtíme tím, že bychom knihy nějak polévali, tak my jsme tady pozvali kmotry. Máme tady právě Jiřinu Šiklovou, která se s paní Barbarou zná už mnoho let a která, když jsme si o té knížce povídali, protože paní Šiklová napsala té knížce doslov, tak řekla jednu větu, která mě zaujala, a to, že paní Barbara Kunhové-Kalergi udělala pro tuto zemi strašně moc. To je pravda, to udělala bezesporu mnoho, protože nejenom, že tuto knížku napsala, ale protože dělala tu spojku, rozuměla nám, přijížděla sem a nemohli jí odsud tak úplně vyhodit. Znám jednu story, kterou možná si už Barbara ani nepamatuje, jak jí prej chytlo STB a říkali jí, ona dělala, že nerozumí česky, a na ní zvali, že si tě spletli tehdy s Ritou Klímovou. Jo, a tak trochu byste si mohli být podobný, dejme tomu. Jo? A že takhle ani řvali, tak ty budeš říkat, že neumíš česky a že nám nerozumíš. A Barbara tvrdila, že vůbec nic nerozumí. Mně se ta story taky velice líbila, tak jako mnoho věcí na životě Barbary, a říkala jsem si, tenhle ten mix
je vynikající. To je typický pro tu střední Evropu a já si myslím, že je fajn, že Barbaru taky my trochu máme. Role druhého kmotra se laskavě ujal pan kníže Karel Schwarzenberg, kterého tady taky moc vítám a poprosila bych ho jenom o větu. Popravdě řečeno, jsem strašně rád, že ta knížka vyjde v češtině. Nejsem objektivní. Znám Barboru po dlouhá desetiletí, znám jsem taky její rodiče. A já mám nejenom z historických důvodů a politických důvodů zájem na této knížce. Nýbrž, jak známo, že jsem svého času blízko zelen a jsem tedy za ochránce přírody a životního prostředí. A Barbara patří k plemenu, který je vážně ohroženo. Obávám se, že ještě v mé generaci vymírá. Je to to plemeno, o kterém psal Havlíček, když mluvil o tehdejší ministru školství Leo Thunovi. Co není Čech ani Němec, ale Bohemec. To jsou lidi, kteří jsem znal svýho času, jich byla spousta, kteří buď mluvili německy nebo česky doma, ale mluvili obyčejně jak tak oba jazyky, ale hlavně byli zemští vlastenci, nikoliv národností vlastenci. Bohužel, jak říkám, toto plemeno vymírá a jedna z posledních je Barbara. A musím říci, v celé knížce se mě dotkla vlastně jedna z posledních scén nejvíc. To ostatní jsem četl s velkým zájmem, ale mně se to tolik nedotklo. Mně se dotklo ty vědy, když se loučila otok a jak jsme se k ní chovali, říkala, že už tady není doma. Což je tragédie především pro nás, taky pro ní. Poněvadž, když tyto lidé, které naše národy spojují, vymírají a už se necítí na tom místě doma, kde se narodili, kde vyrostli a kterému rozumí, tak je to pro mě naše české selhání zase jedno. A tudíž jsem strašně rád, že tady kniha teď vychází tý češtině. Snad pochopíme jinou generaci a lidi, kteří právě v tom 20. století se dostali do toho víru. Jsem šťastný, že to tady vychází a přeju této knižce opravdu velký úspěch. Snad se s ní trošku poučíme. Děkuji vám. Tak my bychom v tuto chvíli ukončili oficiální část. Poprosíme autory, paní překladatelku, pana tlumočníka a komotry, aby knížce připily na cestu a potom můžete si knížku nechat ještě od paní autorky podepsat. Takže moc krát děkujeme jménem nakladatelství Vyšehrad. Knížku je možné koupit si u kolegy vzadu se slevou a přejeme vám hezký večer. Děkuji za všechno.